Pro kluby to bylo smrtící. 2 roky jsme dojížděli do Mladé Boleslavy. Bylo to hrůzostrašný. My jsme Honzu Mejdery prodali slušně. Velmi slušně, to si pojďme říct, že to byla kádež za bílý hodné, to jste provedli Spartě. Jak moc velký problém je zvednutí Zlína teďkom pro Hradec? Už jako nechci nikdy spadnout do druhé ligy. Chci hrát fotbal, který nás bude bavit, který bude úspěšný, který bude usraný, který bude mít tah. Chceme být jednička v regionu. Naštvalo nás to. Prostě taky máme svůj hrdost. Za mě, pokud by byla sebe menší možnost, ty kluky mít tady zpátky, tak abych neváhal ani minutu.